mercy waiting, that's brand new. Your love taking me over again, over again. A já teda dneska budu mluvit na tu sérii Restart, budu mluvit první slovo z té série, budu mít první téma. A tak napřed vás chci tady úplně přivítat a vás všechny, kteří jste tady, možná už někteří poste, možná tady jste byli úplně na každém U-turnu, který vlastně kdy byl. A jsou tady lidi, kteří jsou tady po několikáté, že tady nejste poprvé, ale prostě už jste tady párkrát přišli, ale tak jsem rád, že můžete být dneska tady. A zároveň chci přivítat i všechny, kdo tady jsou dneska úplně poprvé, kdo prostě jste se nějak jako zabloudili nebo vás sem někdo pozval, tak to je super, že jste tady. A nevím, jestli jste si všimli, ale kromě toho, že dneska prší, tak podzim je už v plném květu, možná jako spíš v plném zdechu, podle toho, jak jako vnímáte počasí, jestli máte rádi podzim nebo nemáte. A s tím, jak listí opadává a jak začal podzim, tak taky začal U-turn. Začala středoškolákům škola, tak ti z vás, kteří chodí na střední školu, tak jste pochopili, že prostě už jako bohužel se tomu nevyhnete a musíte na těch 8 hodin ráno vstávat. A ti z vás, kteří chodí na vysokou školu, tak si myslím, že ještě jste nezačali, že ještě máte tu krásu toho, že prostě zatím je klid a pohoda a nemusíte se ničím trápit. Ale tím, že začal nový školní rok, tím, že začal U-turn, tak začíná taky něco nového, máme příležitost a věci zase ve svém životě nějak posunout a být spolu. Já jsem rád, že jste tady a jsem vděčný za to, ať už jste na jakémkoliv místě v životě. Jsme tady úplně z různých rodin, okolností, prostě dokonce asi z různých měst a z různých vesnic. A úplně každý z nás má jiný ten background, prostě odkud pocházíme. A my jako U-turn představujeme skupinu mladých křesťanů a ještě než začnu, tak bych chtěl říct něco, proč vůbec U-turn máme, jak to vzniklo a co je pro nás nejdůležitější. A poprosím Maru, aby tam dal další slide, který to tak jako trochu uvede, po případě možná jako mi pomůže to vysvětlit. A říká se, že člověk je vizuální a že potřebuje vidět obrázky k tomu, aby si něco zapamatoval, tak to společně teďka zkusíme. A tady jsou tři obrázky, které nějak charakterizují to, proč U-turn neexistuje a proč děláme to, co děláme. A ta první věc, která je charakterizovaná tam tím trním, nebo těma růžema, nebo co to vlastně je, a to je to, že když děláme U-turn, tak my jsme křesťani, nebo já jsem křesťan a pro mě je Kristus už na prvním místě. To je to, co chci, o čem chci tady mluvit, o tom, že křesťanství není prostě nějaká filozofie z knížky. Já můžu stokrát vykládat nějaké motivační tolky, já vám tady můžu jako říkat, jak je to super a fakt tady můžu mluvit motivačně, ale myslím si, že na to, jestli chcete poslouchat motivační tolk, tak si puste nějaký motivační playlist na Spotify a najděte si příslušného youtubera, který vás nabustuje a řekne vám, že jste skvělí. To úplně jako není to, o čem chci tady mluvit. Já chci mluvit o něčem, co mění můj život. Chci mluvit ze svojí životní zkušenosti, nechci mluvit o žádném fejku, nechci nějak rozlišovat to, že teď jsem na U-turn a pak jsem někde venku, že teď jsem jako křesťan a pak už křesťan zase nejsem. Pro mě je jeden svět, pro mě je jenom jeden můj život. A já chci, abyste to tak taky mohli prožívat. A to je ta první a hlavní hodnota, kterou na U-turn máme. To je to, že chceme, aby byl na prvním místě Kristus. Je to postava tak kontroverzní, že rozdělila dokonce dějiny na dvě půlky. A to jenom všechno, co bylo před ním a všechno, co bylo po něm. Ať už si o Ježíši myslíte úplně cokoliv, tak je to evidentně důležitá postava, minimálně historicky. To je ta naše první hodnota. Kristus už na prvním místě. Ta druhá hodnota, je zvýrazněná těma šipkama. Je to změna. Změna je druhá hodnota, kterou jako U-turn máme. Myslím si, že zejména mladí lidi jsou alergičtí na jednu věc. Možná teda spousta mladých lidí je alergická na spoustu různých věcí. Třeba máte senou rýmu, to je bezva, jako u nás v rodině to existuje. A vždycky moje ségra má takové srandovní oči, když je jaro. Ale jedna věc je, na kterou jsou alergický skoro všichni mladí lidi. Myslím si, že skoro každý mladý člověk je alergický na fake. Je alergický na to, když něco není opravdové. A já si nechci hrát tady na nějaké slušňáky, já chci žít skutečný život. Já chci mluvit o tom, co se děje v mém životě, jak Bůh ho ovlivňuje. Nechci, aby prostě
to, v co věřím, aby to byla nějaká filozofie zaprášených knížek, to je jako úplně o ničem. A to je něco, co mi život nezmění. Já chci, aby v mém životě nastala změna a to je něco, co máme i jako hodnotu U-turn. Že chceme vidět změnu v našem životě. Že podle změny měříme to, jestli se něco v našem životě děje nebo neděje. A tak ta druhá hodnota, kterou máme, je změna. A ta třetí hodnota jsou lidi. To je tam znázorněné tím obrázkem, který věřím taky poznáte. A ať už si o Ježíši myslíte cokoliv, ať už o něm víte nebo méně, více nebo méně, tak jedna věc se mu nedá upřít. Když se podíváte na něho jako na historickou postavu aspoň, tak Ježíš prostě měl rád lidi. Ze všech těch příběhů, které tam jsou, tak to celkem vyplývá, že jako lidi mu nebyli úplně ukradení a že věděl, že lidi mají velkou hodnotu a pro něho měli obrovskou hodnotu. A věděl, že jejich život se nedá vyvážit žádným zlatým pokladem. A já chci, aby jsme společně jako skupina lidí, aby jsme měli rádi lidi. Aby jsme se tím inspirovali, aby každý, kdo tady přijde, tak aby se mohl cítit prostě jako doma, aby se mohl cítit dobře, aby mu tady bylo fajn. A to je něco, co si strašně moc přeju. A to je taková třetí hodnota, kterou máme. Tak máme tři hodnoty, jako to, na kterých to zakládáme a o kterých to je. Je to Ježíš Kristus už na prvním místě, je to změna a ta třetí hodnota jsou lidi. To jsou takové tři hodnoty, na kterých to stojí, kvůli kterým to děláme a o nich to vždycky bude. A tak já jsem říkal, nebo Luky říkal, že tahle ta série je o tom, že budeme něco společně restartovat, nebo možná budeme něco potřebovat nastartovat znova. A tak pojďme se podívat na něco, co může zase změnit náš život. Něco, co může proměnit to, jak přemýšlíme, to, jak ho žijeme. Já chci začít takovým příběhem, takovou super vzpomínkou na můj život, na moje dětství. To se pobavíte? Ne, ono to zase tak zábavné není. Už jste se někdy v životě topili? Kdo se v životě topil někdy? Super, to jsem rád, že tady nejsem úplně sám. Tak ta moje vzpomínka nebude úplně veselá, protože moje vzpomínka bude na to, jak jsem se topil. Není to úplně jako hezké, není to bezva vzpomínka, ale jako dítě jsem se jednou topil a už je to hodně, hodně dávno, byl jsem fakt malý a tenkrát jsem neuměl ještě plavat. A stalo se to tak, že moje máma měla takový jako bezvadný nápad, ona se za ten nápad jako fakt nemá ráda a do dneška si to vyčítá. A ono se stalo to, že měla super nápad, že prostě nepůjdeme přes Bečvu po mostě, ale že to přejdeme po splavu, no tenkrát tam nebylo moc vody a my jsme šli přes ten splav, který je tady někde prostě, jak jsou tady ty dva mosty, jeden do mezu a tady ten druhý do města, tak mezi tím je splav, tak přes ten splav jsme jakože šli. No a jak jsem byl malý a jak jsme šli po tom splavu, tak já jsem šlápl na takové to zelené svinstvo, které tam je a prostě jako ten proud mě strhl a spadnul jsem tam někde do nějakého splavu nebo co to tam je. No a začal jsem se topit. Já jsem musel být fakt malý, protože si vzpomínám, že jako ta voda byla strašně hluboká, já jsem tam nemohl dosáhnout, což jako dneska je úplně jako neuvěřitelné, protože si tam stoupnu a je mi tam maximálně tolik, takže jako fakt jsem musel být hodně malý. Ale stalo se to, topil jsem se. A já už si moc nevybavuju, jak přesně, ale nějakým způsobem jsem upozornil na to, že něco není v pořádku. Nevím, jestli jsem nějak jako se mi zdařilo jako vystrčit ruku ven, nebo prostě jestli jsem jako nějak se odrazil od něčeho a jestli jsem zakřičel, že jako něco není v pořádku, ale dopadlo to dobře. Prostě dneska tady stojím, nejsem prostě někde jako v hrobečku a prostě přežil jsem to, neutopil jsem se. Ale do dneška jsou věci, které ve svém životě mám pocit, že v nich plavu, že se v nich topím, že úplně jako je nemám pod kontrolou. Že stejně tak tenkrát jako prostě jsem úplně neměl pod kontrolou tu vodu, když jsem se topil v tom splavu, tak i já mám dneska v životě věci, ve kterých plavu, ve kterých prostě se topím. A nevím, jestli znáte ten pocit, a myslím, že jo, kdy cítíte, že vám prostě teče do bot. Kdy máte v životě nějaké oblasti nebo něco, co víte, že je váš problém, že prostě pokaždé, když na tu věc dojde, tak prostě, já nevím, můžete být třeba choleričtí, že prostě, když vás někdo vytočí, tak pokaždé mu prostě vynadáváte do blbců, anebo ještě hůř. A pak je vám to třeba líto, že jste prostě jako se necháte vytočit. Prostě možná to můžou být nějaké průsery, které máte ve vlastní rodině. Třeba za ně ani nemůžete. Možná prostě jeden z vašich rodičů něco udělal špatného nebo prostě jednoho z rodičů třeba ani nemáte. Možná je to o tom, že jste se naučili třeba lhát,
Naučili jste se lhát a stalo se to tak součástí vašeho života, že pokaždé, když je ta příležitost, tak to uděláte, ale už ani nevládnete nad tím, komu lžete a komu ne, protože jste si prostě zvykli na to, že neříkáte pravdu. A je vám to možná už líto, ale už je to pryč a prostě nedokážete to změnit a jste zvyklí na to lhát. Možná máte trochu jiný problém. Možná vám teče do bod v tom, že říkáte, že jste happy, a i když úplně happy nejste. A já si vzpomínám na jeden pohovor, který je na internetu, je to taková docela sranda. Je to pracovní pohovor, nějaký člověk se hlásí o místo a je to telekonference, nějaký int se hlásí o nějaké místo a on tam říká jednu takovou větu. I'm always happy even when I'm being sad. Jsem vždycky šťastný, i když jsem nešťastný. Což jako mi přijde úplně absurdní samozřejmě, ale mám pocit, že se někdy chováme stejně, že někdy říkáme, že jsme happy, a i když jsme sad. Že zastíráme to, jak se doopravdy máme. A my potřebujeme někdy, stejně jako já, v tom splávu tam dole, my potřebujeme někdy zakřičet o pomoc. Potřebujeme říct, jako hele, tohle není v pořádku. A tak možná ta správná otázka, kterou bychom se dneska měli zeptat, je, co nám brání v tom, aby jsme řekli, že něco není v pořádku. Co nám brání v tom, aby jsme zakřičeli? Co nám brání v tom, aby jsme zvedli tu ruku a zamávali, hej, jako prostě já se topím v tom, teče mi do bod. Byl jedna taková zajímavá věc, nevím, jestli znáte Zimmermana, Zimmerman praktikoval to, jak někomu teče do bod tak, že mu tam zavedl hadičky a pustil vodu, aby ten člověk měl pocit, že mu skutečně teče do bod a ono mu doopravdy do těch bod teklo. A tak někdy je to tak i v našem životě, že nám teče do bod, ale vysíme na vlásku, ale hrajeme si na to, že všechno je cool. Že prostě není žádný problém. A já bych chtěl, aby jsme se mohli inspirovat, aby jsme se inspirovali jedním příběhem. Je to příběh, který už je hodně zdávna, ale ten příběh inspiroval jako doslova stovky generací lidí. Inspiroval obrovské množství lidských životů. A je to příběh, který se odehrál fakt už jako hodně dávno. Je to příběh o izraelském národě, který byl tenkrát v Egyptě. Tenhle ten příběh je něco, co nás bude tak jako provázet tady celou tohle sérii a tím restartem. A je to příběh, který je zapsaný v Bibli takhle. Jo? Já vám to přečtu jenom kousíček. A tenkrát Bůh řekl, a řekl to týpkovi, který se jmenoval Mojžíš, a on se stal takovou jako ústřední postavou tady toho příběhu. Bůh tenkrát řekl Mojžíšovi, zřetelně jsem slyšel trápení izraelského lidu v Egyptě, slyšel jsem jejich naříkání na jejich zotročovatele, znám jejich bolesti. Proto jsem se rozhodl, že je vytrhnu z rukou Egypťanů a povedu je do země dobré a prostorné. Co tady Bůh Mojžíšovi říká? On říká, já vím, že vy jste teď v Egyptě a jako prostě nemáte se tam dobře, ale já jako slyším, že se tam něco, že já slyším, že vy se tam nemáte dobře a já s tím něco udělám. Já vás vytrhnu z rukou Egypťanů a povedu vás do dobré země. Ten kontext, abyste jako pobrali, kde jako se nacházíme v tom příběhu. Ten kontext je o tom, že je tam Mojžíš, to je takový chlápek, kterého teda Bůh se rozhodl, že ho nějak použije k tomu, aby vyvedl tady ten národ z toho Egypta. A mně se hrozně líbí ten úsek, kde se píše, že zřetelně jsem slyšel vaše trápení. To mě to ujišťuje o tom, že když tady jako Bůh říká nějakým lidem, že slyší jejich trápení, tak mě to ujišťuje v tom, že i když jako se topím, i když jsem pod tím splavem v uvozovkách, i když mi teče do bod, takže když mě nikdo jiný neslyší, tak Bůh mě slyší. Protože on jim tady říká, hej, já vás slyším, když se nemáte dobře. A takový širší historický kontext, který je v tom příběhu, je to, že izraelský národ to je nějaká skupina lidí, kteří dneska žijou na Blízkém východě. A tady tahle ta velká skupina lidí se v jeden bod své historie se dostala do Egypta. Oni se tam dostali tak, že tenkrát v jejich zemi byl hlad, prostě neměli jídlo a Egypt to byla taková ta obilnice starověku, tak všichni se sebrali a prostě šli tam. A nebyli to žádní jako asi ekonomičtí migranti úplně, prostě tam přišli a teď jako pracovali a dostali tu obživu, měli to obilí tam. A oni tam přišli jako hosté, oni tam přišli jako přistěhovalci, ale byli tam hosty. Ale z těch hostů se časem stali otroci. A z té záchrany, z toho, že neměli hlad a ten Egypt je zachránil, z té záchrany se stala noční můra. Oni totiž se stali otroky v tom Egyptě, a prostě museli otročit těm Egypťanům a takové ty obrovské kamenné kvádry tahali a prostě stavěli pro faraona ty jeho pyramidy a kdo ví co ještě všechno. Ti Egypťani se k ním chovali úplně hrozně a najednou prostě to, co je měl zachránit, tak jim ubližovalo.
A tak Egypci fakt jako tenkrát si to nemůžete představit jako nějaké takové jako lahodné koupání někde v Urgádě a prostě tam si lehnete na tu pláž a teď jako vám ti pikolíci nosí jako ty koktejly. Tak to tenkrát fakt jako nebylo. Prostě to nebyl žádný Ryanair do nějakého letoviska a jste šťastní. A Egypt to byla taková jako stahující se smyčka okolo krku. Egypt to byl tenkrát prostě definice nesvobody, definice útlaku, to bylo hrozné. Ale tady v tom příběhu, který jsme teďka četli, tak Bůh říká, hej, víte co, já jsem slyšel, jak strašně zlé se vám vede a je potřeba nějaký restart, je potřeba to změnit. Je potřeba změna té současné situace. A tak tím tématem dneska naším je restart, že potřebujeme něco změnit. A tahle ta situace, ten Egypt, to zoufale potřebovalo restart. Prostě oni tam přišli, všechno bylo napřed fajn, ale pak se prostě jako z té záchrany stala ta noční můra a oni prostě potřebovali restart. Tady ta situace nutně potřebovala změnu. A tak já nemám obvykle, já když mluvím, tak já se snažím, aby to bylo jednoduché na zapamatování. Hej, já vím prostě, že je pátek a že všichni máme úplně mozek, jako prostě se nám už se mu nechce myslet a že by se vám nejradši tak jako chtělo si někde lehnout a možná usnout. A tak já mám obvykle fakt málo nějakých myšlenek, které chci, ať si zapamatujete. A tak teď je jedna z těch myšlenek, tak jako teď se probuďte, jestli spíte. A prostě teď je něco, co si myslím, že je důležité. A tak ta první myšlenka, kterou si dneska můžete odnést, je to, že to, co nás mělo spasit, tak nás často zotročí. Protože to je přesně to, co se stalo těm Izraelcům. Oni přišli do toho Egypta, protože měli hrát, a ten Egypt je spasil, ale nakonec to, co je spasilo, nebo mělo je spasit, tak to je zotročilo. Prostě to, co doufáme, že nás zachrání, tak nás nakonec zotročí. To je na prd, že? Nevím, jestli jste to zažili ve vašem životě, že něco, co vás mělo zachránit, tak vás ve výsledku zotročilo. Možná potřebujete změnu v nějakých okolnostech, které vás zotročily. Nevím, jestli jste třeba lidi, kteří chtějí mít všechno pod kontrolou. Já jsem třeba takový člověk, já jsem docela jako taky organizovaný, tak chci mít věci pod kontrolou. A on je taková dobrá věc, mít věci pod kontrolou. A možná, když máte pod kontrolou svoji práci, tak je to ještě v pohodě. A otázka je pak, jako když chcete mít pod kontrolou svoje vztahy, tak se můžete se z vás stát taková jako nějaká obsesivní obluda, která prostě jako se snaží ovládat lidi okolo sebe. Ale najednou zjistit a můžete zjistit, že najednou tady té kontrole toho, že chcete mít všechno pod kontrolou, takže tomu otročíte. Že už to najednou jako poškozuje vaše vztahy. A že už prostě to není dobré, že už vás to zotročilo. Stejně tak možná to, co jsem říkal na začátku, možná když jste byli mladší, tak vám ten poker face fungoval. To, že prostě jako všechno je v pohodě a že vás nic netrápí a že prostě jako nedáváte najevo ani nic pozitivního, ani nic negativního. Ale ten poker face najednou prostě taky jako poškozuje lidi okolo vás. Že prostě nejste upřímní a nedokážete být možná upřímní. Já nevím, jestli to pro vás platí. Ale najednou se prostě stane, že ta věc, která nás má spasit, která nás má zachránit, tak nás zotročí. Prostě něco, co začne jako zábava, tak může skončit úplně jednoduše jako závislost. Může to být závislost na něčem, ale taky to může být závislost na někom. Prostě závislost možná na tom mít v životě úspěch. Mám pocit, že dneska nás to úplně tlačí do toho, aby jsme všichni prostě měli super kariéru, aby jsme měli školy a tak prostě sbíráme jedničky a dobré známky. A já nechci říct, že škola je na prd. To nechci říct. Ale někdy mi přijde, že až příliš otročíme svoji kariéře, svému zajištění a k čemu to vlastně vede ve výsledku. Staneme se otroci nějakého systému, stane se z toho takový náš Egypt. A tak možná jdete jenom za tím, že jdete na výšku, ten titul a teď ček, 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 pak to auto, ten dům, ta hypotéka a ček, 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 ček a pak ty dvě děti, tři děti, já nevím kolik a ček, ček, ček. Ale jako nejste otroci toho systému. Jako není to váš Egypt náhodou potom. Já nechci říct, že všechny ty věci jsou špatné nebo že je to všechno zlé, ale jenom si myslím, že bychom tomu neměli sloužit, že by se to pro nás neměl stát Egypt. A tak se vás chci zeptat, co je ten váš Egypt dneska. Každý z nás podle mě nějaký takový Egypt měl nebo má, že máte nějakou oblast nebo situaci, kde vám teče do bot, kde prostě se k tomu vracíte a něco, co se stane nakonec vaším zvykem a stane se to možná součástí vás samotných, stane se to vaším Egyptem. Co je dneska váš Egypt? Kde je to místo v životě, kde ohýbáte ten hřbet, kde za váma je ten
obrovský kvádr, ten šutr, který táhnete a víte to. Je strašně důležité poznat, co je ten Egypt ve vašem životě, protože pak se ho můžete zbavit. Jako když to nevíte, tak je to těžký. A já jsem přemýšlel a napadly mě takové tři hlavní kategorie, ve kterých si myslím, že se ten Egypt náš dneska nachází. Kde jako v životě ten Egypt najdem. A jsou to tři věci. Nemusí to být jenom tohle, ale myslím si, že to tak nějak jako ve větší části se to plní. Ta první věc jsou zranění. Je to něco, kdy nějaká minulá zkušenost nás ovlivňuje do současnosti. Egypt prostě pro nás můžou být nějaké zlé věci, které se nám staly v minulosti a ještě dneska ovlivňují naši současnost, ale co je na ní horší, než to, že ovlivňují naši přítomnost, je to, že nakonec můžou definovat i naši budoucnost, pokud je v tom Egyptě zůstaneme. To je ta první věc. Nějaké zranění z minulosti je něco, co může ovlivňovat naši budoucnost. Ta druhá věc, to jsou nějaké špatné zvyky. Něco prostě, na co jsme si zvykli. Nějaké malé věci, které ale ve výsledku ovládají náš život a možná kontrolují naši mysl. Možná je to prostě, jak jsem říkal, to, že jste se naučili lhát, možná je to to, že jste si zvykli ignorovat to, že prostě jste na někoho naštvaní, tak jsem na někoho naštvaný a už prostě to neřeším. A já mám jako takové, nevím, jestli to říkáte u vás, jako, ale u nás v rodině se říká jako takové pěkné slovo, a tomu to slovo je záškvar, tak jestli máte s někým nějaký záškvar, prostě jako jestli s ním nebavíte, tak je to se může stát vaším Egyptem. A si vzpomínám na takovou srandovní příhodu, nevím, jestli znáte knížku Mikulášovy Patálie. Tam je takový příběh, kdy ti kluci hrajou nějaký fotbal a jede tam pan Šapo, který jede na návštěvu k babičce, která měla chřipku. No ale problém je, že jak kluci hrajou, tak trefí pana Šapo, to je jedno, jak se to skloňuje, tak ho trefí prostě tou mičudou a pan Šapo jede na zahradu k Šadefotovi, s nímž už 20 let nepromluvil. A tam jako tady v tom příběhu je vidět, že ten pan Šapo má očividně s tím Šadefotem, který byl nějaký jeho soused, tak s ním jako nemá dobrý vztah. Jako, když spolu lidi 20 let nemluví, tak to je přesně to, co myslím tím záškvarem. A tak ten druhý Egypt, který můžete mít, ta druhá oblast, kde může být váš Egypt, jsou nějaké špatné zvyky. Špatný zvyk může být to, že si zvyknete na to, že prostě věci neřešíte, když máte s někým problém. A taková třetí oblast, která mě napadla, která může být problematická, nebo kde může být náš Egypt, tak to jsou nějaké závislosti. A závislost, to může být jako něco, co nám má pomoct odpočinout a hodit se nějak do pohody, ale časem se to pro nás může stát takovým Egyptem. Možná to je něco viditelného, jako prostě to, že si tam hen zapálíte, nebo prostě si dáte 4 piva, ale možná to taky může být něco méně viditelného, jako závislost na nějakém člověku, nebo to může být závislost na tom, že vás někdo pochválí, že vás někdo ocení, nebo taky závislost na tom, že za vás někdo rozhoduje věci, že nechcete třeba věci rozhodovat. A tak to jsou takové tři oblasti, které mě jenom napadly, kde může být dneska váš Egypt, kde se můžete topit. A tak jaké je řešení, jakým způsobem se dostanete z toho Egypta? A řešení je jedno. Řešení je to, že zamáváte těma rukama, že zakřičíte o pomoc, stejně jako jsem to udělal já, když jsem se topil tam Henka na splavu. Jinak totiž bude ten Egypt vládnout nad vaším životem. A tak přemýšlím, jak daleko musíme spadnout, jak dlouho se musíme topit, jak dlouho musíme být pod vodou pro to, abychom zavolali a aby jsme řekli, že něco není v pořádku. A tak kdo nás teda z toho Egypta dostane, když zakřičíme? Kdo z toho Egypta dostal možná ty Izraelce, když se vrátíme zpátky? Tam Bůh tomu Mojžíšovi říká, hej, tak dobrý, tak já teda vás tam vyvedu. A jak se dá restartovat? Tady tahle bezvýchodná situace. Protože tím naším tématem je ten restart, tak jako jak to restartovat, tu situaci s tím Egyptem, když jsme tam zacvaknutí. A na to, aby jsme se podívali, jak restartovat tu situaci, tak se vrátíme teď zpátky do toho příběhu o tom Egyptě. Je to dneska takové jako, jak se to říká? Reciproční, ne, kurník. Retrospektivní, díky, jo, to je to slovo, které jsem hledal. Je to retrospektivní a vrátíme se zpátky k tomu příběhu o tom Mojžíšovi. On sám, Mojžíš, a teďka se na něho chvilku podíváme, na tady toho chlápka. On měl sám takový jako docela zvláštní osud. Byl to člověk, který v sobě chtěl najít hrdinu. On jako fakt chtěl. Nevím, jestli jste viděli film Princ egyptský, viděl to někdo?
Jo, dobrý, někdo to viděl. A já vím, že to existuje a nevím, kolik tam jako je ze skutečného příběhu o Mojžíšovi, ale něco tam očividně je. A to je příběh o Mojžíšovi. A princ egyptský, on totiž vyrůstal na dvoře faraona. On vyrůstal úplně v nejlepší rodině, která tenkrát na světě existovala. Nejlepší rodina, která měla nejvíc peněz, nejlepší školy, teda vlastně oni měli asi jenom učitele, neměli školy. Ale to je jedno, ale prostě byl jako úplně totálně zazobaný, ale jako totálně. Prostě on si mohl každý den dovolit nového kuchaře na snídani, když mu ten předchozí kuchař nevyhovoval. A tenhle ten Mojžíš vyrůstal v tak dobré rodině, v tak úplně bezvadné rodině, akorát to mělo jeden háček. Ten Mojžíš věděl, že jeho příbuzní jsou ti Izraelci, kteří pracují a otročí pro toho faraona. On věděl, že ta jeho rodina otročí. A tak v Biblii o tom napsané tady tohle stojí. Mojžíš, já se nebudu hýbat, aby to nepraskalo. Mojžíš také viděl, jak jeden Egypťan bije jednoho z jeho příbuzných. Rozhlédl se tedy na obě strany a když viděl, že tam nikdo není, zabil toho Egypťana a zahrabal ho do písku. Když pak přišel druhého dne mezi své Izraelce, dva z nich se prali. Řekl tedy tomu, kdo začal: proč biješ svého druha? Ten opátil: kdo tě udělal naším vůdcem a soudcem? Chceš mě snad zabít, jako jsi zabil toho Egypťana? A Mojžíš dostal strach a pomyslel si: určitě už se o tom ví, určitě už se to rozkřiklo. Tady, co se tady stalo? Mojžíš vidí prostě, jak tam někdo práská si bičem ty jeho kámoše a tak se rozhlédne jako nalevo, napravo a prostě toho týpka zabije. Jakože je pohoda. Mně to přijde úplně jako brutální, že to je jenom jak chleba, prostě jako zabije ho a zahrabe ho do písku. A já si tak jako OK, asi prostě faraonovo dítě, tak jako asi si může dovolit. Ne, je to samozřejmě jako brutální, je to vražda. A pak jako co tam následuje, ještě další den on asi se cítil, že bude takovým jako fakt jako tím lidovým hrdinou, že ty svoje příbuzné vyvede z toho otroctví. A tak je tam napsané, že dva z nich se prali a teďka on se je pokusil roztrhnout, ale úplně to nevyšlo a oni mu řekli: hej, že co ty nám tady budeš říkat, ty jsi včera tam zavraždil toho Egypťana. A Mojžíš zjistil, že není hrdina. On chtěl být možná takový Robin Hood. On chtěl prostě jako bohatým brát, chudým dávat, osvobozovat lidi, bylo by to super. Ale nějak úplně ten Robin Hood, toho ti lidi ho nebrali. A tak Mojžíš jako po tady té epizodě, kdy zjistil, hej, to je špatné, prostě oni ví, že jsem někoho zabil a začal mít strach, tak Mojžíš utekl před důsledky té svojí vraždy. On zakopal toho Egypťana, zjistil, že prostě něco není v pořádku, že se to rozkřiklo a lekl se a utek. A utekl. A po mnoha letech se dostáváme do pokračování toho příběhu a to pokračování toho příběhu je právě ten text, který jsem četl úplně na začátku. To je, jak tam Bůh říká Mojžíšovi: vím, že se vám nevede dobře, vím, že prostě jako v tom Egyptě je to na prd, ale já jsem se rozhodl, že vás z toho Egypta vyvedu. A Bůh se zjeví Mojžíšovi v podobě takového hořícího keře, možná jste to jako slyšeli, nebo jste o tom třeba i slyšeli ve škole, to je taková docela známý příběh. A ten keř hoří, ale ty dřívka, které jsou v tom keři, tak se nějak jako nespalujou a navíc kromě toho, že ten keř jako úplně furt hoří a furt se nespaluje, tak ještě navíc jako je to mluvící keř. A Bůh mluví skrze tady tenhle ten keř. Nevím, proč si vybral keř. Neřešme to. Neptejte se mě na to. A Bůh mluví s Mojžíšem a říká mu: vidím, jak ti Izraelci prostě trpí v tom Egyptě a tebe jsem vybral, abys je vyvedl z toho Egypta. Jak reagoval Mojžíš na to, když mu řekl: hej, tebe jsem vybral, ty je vyvedeš. Jak reagoval na to, že má být tím hrdinou, který je vyvede z Egypta? Jeho reakce byla: ano, poslušně hlásím, pošli mě, mám prostě čisté oblečení, krátký sestřih, vždycky mám u sebe tužku a jsem připraven. Pošli mě. No, úplně tak to nebylo. Jako. On fakt jako, teda ne, že u sebe neměl tužku, to asi neměl, ale co Mojžíš řekl, prostě, když mu Bůh tady tohle z toho pověděl, aby vyvedl ten izraelský národ z toho Egypta? On řekl, když to jako trochu přeložím, on řekl: hej, sorry, ale asi musíš mít nějaké špatné číslo. Já jsem prostě nula, já jsem nikdo. Možná si vzpomněl na ty svoje faily, vzpomněl si na to, že prostě se tam pokusil někoho roztrhnout a že mu jenom připomněli tu vraždu, možná i na tu si vzpomněl. A řekl: promiň, já ne. A pak Bůh Mojžíšovi říká: hej, víš co, neboj se, já budu s tebou, já prostě ti nějak pomůžu v tom. A Mojžíš úplně nepochopil, s kým se baví, protože furt jako se s tím pánem Bohem jako hádal a furt mu dával takové nějaké, furt se mu tak jako vykroucel trošku. Řekl mu jako: určitě mě neposlechnou, nebudou mi věřit, prostě to nebude fungovat a tak.
A ještě chvíli se Bůh s Mojžíšem takhle dohaduje a vyměňují si názory a Mojžíš jako to na Boha různě zkouší a nakonec Mojžíš už to asi nevydrží a řekne, hej, prosím pane, jako promiň mi to, ale pošli někoho jiného. Pošli někoho jiného. A je tam napsané, že Bůh se na Mojžíše rozněval. Jinými slovy, Bůh už jako prostě asi mu rupli nervy a už to nevydržel a naštval se. A řekl, tak dobře, hej, prostě já s tebou pošlu tvého bratra Árona. On totiž, jako Mojžíš si neustále stěžoval na to, že neumí mluvit před lidma, a tak Bůh řekl, dobře, tak já pošlu Árona s tebou a Áron umí mluvit před lidma a on bude taková jako tvoje hlásná trouba, ty mu budeš říkat, co má říkat a on to bude říkat. A tak je tam vyloženě napsané, že se Bůh na Mojžíše rozněval. A tak proč se na něho rozněval? Jako chvilka tam byla taková ta jako výměna názorů a proč se na něho rozněval? Jako, to je otázka za prostě, já nevím, tři bludišťáky, za zlatého bludišťáka, to je důležitá otázka. Proč se Bůh rozněval na Mojžíše tady? Proč se na něho rozněval, když mu říká, víš co, já ne, vyber někoho jiného. A já si myslím, že Bůh se nehněvá na Mojžíše, protože si Mojžíš nevěří. Protože sám o sobě říká, hej, promiň, já jsem nula, já jsem nikdo. Já si myslím, že on se na něho hněvá, protože Mojžíš nevěří Bohu. Protože Bůh mu tam několikrát říká, budu s tebou, bude to dobrý, já ti pomůžu. A ten problém není v tom, že Mojžíš je nula, ale ten problém je v tom, že Mojžíš nevěří, že Bůh dokáže z té nuly udělat hrdinu. Že z té nuly dokáže udělat někoho, kdo vyvede ten národ, kdo ho vyvede z toho otroctví. A tak Mojžíš nám tady v tom není úplně dvakrát nejlepším příkladem. A většinou to není tak, že dneska k nám Bůh mluví skrze hořící keř, ale i ke mně a věřím, že k lidem dneska mluví. A tak to, co vám chci dneska říct, ta druhá myšlenka, kterou vám chci dneska říct, je, že v sobě máme najít toho hrdinu. Že máme být trošku jiní než Mojžíš. Můžeme tam dát ten další slide? Tak to je ta druhá myšlenka, že Bůh hledá hrdiny a já bych chtěl, aby jsme byli jedním z nich. A tak nehledejme v sobě úplně mistra světa. To není něco, co by Bůh hledal. On nehledá prostě někoho, kdo je nejlepší ve všem a kdo si myslí, že na to má. Neříkám, kdo na to skutečně má. Myslím si, že na spoustu věcí jako nemáme. Ale Bůh hledá prostě hrdinu srdci. On hledá charakter. A tak ta druhá věc, kterou si můžeme dneska odnést, jestli chcete ve svém životě udělat restart, tak věřím, že potřebujete být takový jako hrdinové vevnitř aspoň. A nemusíte být mistři světa, nemusíte být nejlepší na světě, ale musíte být hrdinou vevnitř. Musíte být ochotní dát věci v šanc a musíte možná věřit Bohu, že on ten restart dokáže udělat, stejně jako to dokázal udělat s Mojžíšem. Tady to jeho setkání s tím hořícím keřem, to byl takový jako turning point prostě, to byl takový jeho U-turn v životě. On prostě jako od téhle doby, kdy se setkal s Bohem v tom hořícím keři, tak Mojžíš už jako nikdy nebyl stejný. On prostě jako fakt se z něho stál jako vůdce, lídr a prostě jako fakt ten izraelský národ nakonec z toho otroctví vyvedl, fakt se to stalo. On už prostě nikdy nebyl stejný, protože jeho život byl restartovaný a tak, aby Bůh mohl věci ve světě restartovat, tak hledá hrdiny. Když se podíváte dneska do takového toho magazínu Anna, nebo jak se to jmenuje, prostě taková ta žlutá věc, která vám chodí do schránky a vždycky na ní škrábete zemáky, tak na téhle z té věci je v jednom kuse teďka v poslední době, že jsou volné pracovní pozice a že se hledají pracovní pozice. To je napsané v Anně. A víte, co je napsané v Bibli? V Bibli je napsané, že Bůh hledá hrdiny. Možná to tam není takhle přímo, ale myslím si, že i z toho příběhu to vyplývá. A tak jestli stránky Anny jsou plné toho, že se hledá prostě zámečník, truhlář a nástrojář. Tak Bible je plná toho, že se hledají hrdinové. A tak nevím, jestli jste připraveni, jestli já jsem připravený, jestli my jsme připraveni, až Bůh řekne, hej, ty. Jestli neřekneme náhodou, jako, hej, víš co, jako, najdi, vem si někoho jiného radši. A tak možná potřebujete v životě restartovat nějakou oblast, kterou jsem zmiňoval, možná potřebujete restartovat nějakou jinou. A jedna věc, kterou ale restartovat můžete, je váš vztah s Bohem. Já nevím úplně, jak na tom teďka jste, jak se cítíte, jestli prostě se vznášíte na obláčku a jako jestli jako fakt
vám přijde, že Bůh je fakt jako živý a mluví k vám a dává vám věci do vašeho života, anebo jestli tak jako nějak notoricky čtete knížku, protože jste to vždycky dělali a jste na to zvyklí. A nebo možná jenom nad tím tak přemýšlíte, anebo nad tím možná nepřemýšlíte, ale možná otročíte ve svém Egyptě, možná prostě máte nějakou oblast ve vašem životě, kde šlapete vodu a teče vám do bod a víte to. A dneska je čas to změnit. Dneska je prostě možnost udělat ve svém životě restart. Já mám pocit, že někdy náš křesťanský život, že to je takové jak autíčko na setrvačník. Nevím, jestli znáte autíčko na setrvačník, ono dneska se tak natáhne, tak to křupe a pak to pustíte, chvíli to jede, ale nakonec se to tak jako zpomalí a zastaví nakonec. A tak já si myslím, že náš život nemusí být jako autko na setrvačník, že náš křesťanský život nemusí být takové setrvačníkové autko, že my můžeme jet dopředu. A tak ta výzva, kterou dneska pro vás mám, je, abyste restartovali svůj vztah s Bohem. Abyste možná otevřeli ty staré záškvary, pokud je máte. Abyste byli tím hrdinou, kterého Bůh hledá, protože on je hledá. A tak restartujte svůj vztah s Bohem. A co teda konkrétně si z toho můžeme vzít? Co dneska z celého toho povídání, byly tam ty dvě hlavní myšlenky, já se pokusím to teďka nějak zopakovat, aby prostě jsme úplně, aby to nevyšlo jako jednou stranou dovnitř a druhou stranou ven. Napřed jsem mluvil o Egyptě. Mluvil jsem o tom, že každý z nás možná má nějaký Egypt. A tak je dneska před náma ten moment upřímnosti, jako kde je v mém životě ten Egypt. To není otázka prostě pro člověka, který sedí vedle, to není otázka pro vaše rodiče, kteří jsou doma, aby až přijdete, jste si jim řekli, hej, mami, kde je tvůj Egypt? Ono úplně what? A to asi jako ne. To je otázka jako na vás přímo. Jako kde je ve vašem životě ten Egypt? To je otázka pro tebe. A tak to, jak můžeme víc z toho Egypta, je to, že zakřičíme, že zvedneme tu ruku, že se přestaneme topit. Je to v pořádku říct, že něco není v pořádku. A tak vás chci vyzvat, ta první myšlenka, ta první věc, o které jsem mluvil, nechte dneska vaše starosti v Egyptě. Nechte ty šutry, ty kvádry, prostě to, jak otročíte v Egyptě, ať už to pro vás znamená úplně cokoliv, tak dneska to změňte, dneska vyjděte z toho Egypta. Myslím si, že každý z nás ví, že nějaký takový Egypt máme. A možná jsou to věci, které neříkáme nikomu, možná jsou to věci, které říkáme jenom našim nejbližším, nevím. Ale každý z nás takový Egypt má, si myslím. A tak ta moje první výzva, ta první myšlenka je, viděte dneska z toho Egypta, prostě už tam nebuďte. Zakřičte, zvedněte ruku, někomu to řekněte, něco s tím udělejte. A ta druhá výzva je, aby jsme v sobě našli hrdinu. Aby jsme v sobě našli hrdinu možná lépe než Mojžíš. Aby jsme v sobě našli hrdinu, ale ne takového hrdinu, který dělá ramena, protože hrdinů, co dělají ramena, těch jsou plné posilovny, to úplně jako není to, co chceme. Aby jsme v sobě našli hrdinu, který dokáže změnit svoje okolí. A tak tou základní kvalifikací je důvěra, že i když jsem nula, takže Bůh dokáže něco ve mně změnit. A tak možná je to tak, že už dlouho čteš Bibli a nic si to prostě nedává a připadáš se najednou obviněně, že já tady říkám, tak jako najdi v sobě hrdinu jako a změň něco ve svém životě. Možná už jako strašně dlouho modlitby Bohu odříkáváte jako básničku, že prostě je to pro vás jako to, že no, tak jako v jednom kuse říkám ty stejné věty, tak jako aby se neřeklo, že se nemodlím a když teda jako chodím do kostela a jsem křesťan, tak jako to odříkám furt. Takhle to nemusí být. Dneska je to o tom, že vám chci pozbudit k tomu, abyste měli odvahu zakřičet, abyste měli odvahu říct, že to není v pořádku, abyste měli odvahu zamávat tou rukou, zvednout ji na tu vodu a říct, že potřebujete restart. A tak to je to naše dnešní téma. Restartujte svůj život, restartujte svůj vztah k Bohu, najděte v sobě hrdinu a vyjděte z toho Egypta, ve kterém se možná nacházíte. A to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Tady ty dvě věci, to myslím si zapamatujete, prostě a když je pátek, tak to snad zvládnete. A zkuste s tím neodejít úplně odsud, nebo možná s tím odejděte odsud, ale něco s tím udělejte, protože já vždycky říkám, že když jenom budeme poslouchat to, co říká řečník a pak prostě půjdeme a nic s tím neuděláme, tak je to k ničemu. Jakože prostě přátelé, jestli se topíte někde, jestli víte, že jste v té vodě, a já to třeba vím, jako to je, jako já vždycky se strašně najdu v tom, o čem mluvím. Já prostě vím, kde je můj Egypt, já nad tím nemusím moc přemýšlet. A tak jestli se v tom nacházíte, tak s tím něco udělejte. Někomu to řekněte, to je nejlepší věc, protože když to někomu řeknete, tak ten člověk se vás na to za 14 dní zeptá, jestli ještě furt v tom Egyptě jste nebo nejste. Tak k tomu vás chci povzbudit, abyste k tomu našli odvahu. A tak já bych se teďka na závěr chtěl modlit.
A pro mě je modlitba něco, co ne, že musím dělat, když teda věřím. Pro mě je to prostě to, že si s Pánem Bohem povídám. Já nemám nějaké předem připravené slova, které mu říkám, já si to nepíšu na papír. Já prostě mu říkám to, co mě napadne, a někdy si říkám, že on už toho musí mít prostě úplně plný, nevím co. Ale chtěl bych teďka se modlit a můžete přemýšlet nad tím, jestli náhodou ve vašem životě není nějaký Egypt. Jestli náhodou nepotřebujete z něčeho vít, jestli nepotřebujete restart. Tak já se teď budu modlit a pak budeme zpívat ještě nějaké písničky a s kapelou a tak.